Když se na nekrytých prámech, na nich jsou dvoje nebo troje koleje z 18 vagóny, zaleskne slunce, jsou šedé newyorské mrakodrapy oranžově červené nebo zlaté. Nejen tyto plující pouliční dráhy, nejbrž i dálkové vlaky jezdí po vodě ustavičně sem a tam. Jejich lokomotivou je remorkér. Ale tento vlečný parník nepluje vpředu, nejbrž po straně těchto lodic se železnicemi. Někdy pluje i mezi dvěma takovými lodicemi. Potom vypadá jako strážník, který postrkává každou rukou jednoho z trestanců vzájemně spoutaných provazy. Aby snad nevzali strážníka z nenadání do presu a nepošramotili ho, chrání se. Po straně se mu houpají klády, ovinuté buvolí kůží a vysloužilé pneumatiky. Všechny lodní náklady, které připlují do New Yorku, je nutno posílat na vagónech po vodě. A železniční náklady, které jsou určeny pro jinou pevninu, odcházejí rovněž na vagónech po vodě. 45 milionů tun se naloží ročně v jeho přístavech na železnici nebo se složí z železnice. Nákladní vozy, které sem za rok přijedou, zaplnili by napříč pevninou z New Yorku do San Franciska osmero kolejí. Každých 20 minut vyjíždí nebo přijíždí za oceánský parník. Denně se zde přeloží za 11 milionů dolarů zboží zámořské dopravy. Na přístavním molu čeká ve třech skupinách několik set lidí. V polokruhu jsou palubní dělníci, na rampě sedí lidé z kolony, která bude pracovat uvnitř lodi, vzadu na hrázi nábřežní dělníci. Když včera večer připlula loď Volendam, byli tu již dělníci, aby se dali najmout. Dnes čekají na začátek práce. Přijde přístavní bos, zahvízdne a vyvolává jména lidí. Vedle něho dává funkcionář odborové organizace pozor na to, aby vraty přístaviště prošli na parník jenom členové s modrým knoflíkem Unie na Čepici. Několik jich nebylo vyvoláno. Obrátí se s němou kletbou na rtech. Ztratili mzdu za jedno dopoledne. Rychle začnou obíhat ostatní mola, snad najdou práci aspoň na odpoledne. Za hodinu se platí 80 centů. Pracuje se od 8 ráno do 5 odpoledne. Za každou hodinu přes čas je dolar 20. 30 tisíc organizovaných přístavních dělníků pracuje v New Yorkském přístavu, 30 tisíc jich stávkovalo v roce 1919. Stávku prohráli. Stále pracují za nepříznivých podmínek. Podle úředního přiznání jsou technická zařízení k vypravení lodí o hodně pozadu za zařízeními evropských přístavů. Lodi mají naspěch, přístavní poplatky a skladné jsou neobyčejně vysoké. Odjezd musí jít podle plánu, i když se přistání spozdilo špatným počasím o několik dní. V takovém případě se dopravní dělníci pohánějí bez ohledu na to, kolik je na palubě a na nábřeží místa. Nikoho nezajímá, tahá jedna skupina břemena nad hlavami druhé a přifičí někomu na hlavu hák od lana nebo vletí mu na nohy bedna. Procento úrazu je větší než mezi horníky. I když má přístavní dělník volno, musí být ve stálé pracovní pohotovosti. Tuto čekací dobu mu nezaplatí nikdo. Může být zavolán do práce v 8 hodin ráno a za několik hodin zase propuštěn. Je možné, že zůstane v práci až pozdě do večera a celou noc. Ano, někdy i dva dny a dvě noci. Newyorský přístavní dělník je však vždy připraven pracovat přes čas, neboť za hodinu přes času se platí lépe než za hodinu normální. A pak nikdy neví, kdy zase najde zaměstnání. Nejmocnější ulicí New Yorku a snad i světa je West Street, která se táhne západním okrajem přístavu. Je to hlavní třída přístavu, avenue práce, cesta zboží. Této ulici chybí chodec, takže na ní neprobíhá hra škatule, škatule, hejbejte se, kterou je jinak nezbytné cvičit na všech nárožích při přecházení jízdní dráhy. Obyvatelé pěšáci se potřebují dostat jen ke člunům. Proto se pokoušejí občas přetnout kolony koňských povozů, nákladních aut a vlaků. Ano, vlaků. Na West Street leží z největší části koleje, po nich šrachotí nekonečné nákladní vlaky. Na pobřežní straně jsou mola s obrovskými oblouky pro věst vozů. Na druhé straně jsou, s výjimkou telefonní centrály, umělecky nejcenějšího newyorského mrakodrapu, jenom drobné červené domky. Nestálo za to strhnout je. Přišlo laciněji přidělat na jejich průčelí železné schůdky, jak to žádá požární policie. Nad slepými a rozbitými tabulkami jsou ještě nápisy z osmdesátých let, třeba že oprýskané, spravování plachet, kotlářství, slévačství olova. Ale tato řemesla už neexistují a v domech leží bedny bez zboží a zboží bez beden. V přízemí a před přízemím je pevnina životních potřeb, která zatarasila chodník. Rozkládají se na ní celé státy celeru, rajských jablíček, květáků, řetkvičky, třeba že je prosinec, celá města drůbeže a celé kraje ovoce. Tak to jde od jižního cípu Manhattanu na míle na sever. Potom se přestává West Street jmenovat West Street. Už to není Avenue práce, už tu nejsou nákladní vozy a železnice, ani červené domky s nápisy přežitých řemesel. Začíná zde bohatství a na pouličních tabulkách čteme Riverside Drive, nábřeží. Zde bydlí lidé. Nebydlí však na horním toku, kde se pracně odesílá luxusní zboží. Pro práci lidí je na West Street místa dost, naprosto však ne pro život lidí. Barlohy přístavních dělníků leží na protější straně City ve východní části. West Street nemá námořnické krčmy. Uprostřed jízdní dráhy stojí jenom přesní dávkové vozy, stabilní domky ve tvaru železničních vozů, poněvadž kdysi v takových přenocovali zálesáci divokého západu. Proti přístavním můstkům cestovních parníků tak může stát i několik takových automatů, jejichž majitelé si mohou dovolit platit vysoké nájemné, které vyhnali do výše obchodníci s potravinami. Šoféři taxíků, kteří tu čekají na příjezd cestujících, dělají zde značnou útratu. Za to na východní straně, na břehu East River, je divoký život. Této části dodává ráz člověk. Krčma na krčmě, hluboko ve sklepě nebo v temných chodbách rozpadlých domů. Nejsou tak zastačeny z opatrnosti. Majitelé tak mají záruku, že policie vynaloží veškerý důvtip, aby nevěděla nic o zakázaných lokálech, které mají za jednu noc až tisíc hostí. Za barem se stále vytahují baterie lahví s kořalkou, kanadská žitná, skotská whisky, německý koněk a především legálně vyrobený americký alkohol, který je výhradně pro lékařské účely. Ceny za malou sklenici piva kolísají mezi 20 a 30 centy. Ale za to si může každý host nabrat zadarmo u bufetu tolik vepřové hlavy, Mušlí s polévkou, salámu boloňa, kyselých bobů, okurek, syrové cibule, preclíků a ústřic, kolik chce. A každý chce hodně, neboť je hladový a zboží je dobré, třeba že je pekelně přesoleno, aby se víc pilo. Pro všechny hosty je k dispozici jediná lžíce a jediná vidlička. Po upotřebení se tento příbor vloží do sklenice se slanou vodou. Běda opilému, který se snaží sám se zbytkem mzdy dopotácet zpátky na palubu. Za půlhodinové noční procházky po South Street může být člověk očitým světkem průměrně tří loupežných přepadení, která se ovšem odbudou nejuhlazenější formou. Potácejícího se opilce osloví dva mládenci, vezmou ho mezi sebe a tlačí ho jakoby žertem do prvních domovních vrat. U nich klopítnou přes schody a strhnou svého nového přítele s sebou. Vyprázdní mu kapsy u kalhot, což on pokládá za špatný vtip. Protestuje se zlostným mručením. Když využijeme příležitosti a přihlížíme tomuto téměř nevinnému provedení jednoho z nejtěžších zločinů, přiblíží se k nám dva mládenci s rétorickou otázkou. Co pak je to tady s vámi? Na východním okraji dolní východní strany se podivně vyjímá jakýsi palác. Na jeho temeni se rozsvítí posetmění elektrický kříž. Tento kříž je vysoký asi jako deset poschodí domu, který je jeho podstavcem. Starý námořník jej ukazuje mladému a říká, tamto je Siemens Church Institute, největší námořnický domov světa. Grand Hotel. Jeden z těch, jehož život v Hale vypadá jinak než v hotelu Astor nebo v Ricu, kde čekají na zblížení blondýnky, které mají muži rádi. Také zde je lidský trh, avšak každý návštěvník sem nepřichází proto, aby se prodával. Některý se chce sejít se starými kamarády z lodi a dovědět se od nich o osudu ostatních. Stejně je možno pobavit se s kolegy v povolání. Kdo nebydlí na lodi, může zde dostat lacinou světničku, může si sem dát posílat poštu, může zde vypít kávu a sníst si tu sendvič, nebo se dovědět, v kterých krčmách lze dostat alkohol, přečíst si na černé tabuli, kteří námořníci se pohřešují a koho hledá námořnický soud jako světka úrazu. Uvnitř námořnického domova jsou i jiné státní instituce. Poštovní úřad, notářství, čítárna, knihovna, směnárna a především kostel. Kostel? Ano, kostel. To je totiž ta hlavní věc. Ptáte se, jaký že je to kostel? Inu, to je právě zcela vedlejší věc. Všechna vyznání, protestanti, katolíci, metodisté, presbyteriáni a baptisté, třeba že se v Americe tak silně potírají a třeba že si navzájem vyčítají nejhorší zločiny, se spojila k výstavbě tohoto ústavu svědomím, že kdyby se roztříštil podle náboženství, pak by se žádné církvi nepodařilo zřídit centrální bod pro námořníky. A tak samospasitelné církve přiměly svorně mecenáše svých obvodů, aby každý zaplatil kousíček církevního útulku. A každý z těchto dárců si pak vždycky na tu část, na kterou přispěl, zasadil svou pamětní desku. Ano, tak to zde běžně chodí. Kdo v Americe zbohatl spekulací, chamtivostí, zradou vlasti, podvodem či jinak, dá si postavit veřejný pomník buď od své firmy nebo od rodiny. Ta ho obvykle zvěční ještě tím, že vytvoří navíc jeho chvástavý rodokmen. V muzeích, na školách a v obchodních domech se to podobnými pomníky dárců jen hemží. To všechno ovšem není nic proti Siemens Church Institute, který je přímo mozaikou těchto pamětních desek. Čteme na nich. Toto schodiště vzniklo štědrostí pana tak a tak, tato hala byla postavena štědrostí pana tak a tak. S tím nemůže soupeřit žádný námořnický útulek a útulky odborových organizací teprve ne. Jsou však i lidé, kteří nevědí nic o námořnických domovech, kteří nemají peněz na pokoj, nemají příslušné papíry, nebo jsou sešlí tak, že už se neodváží mezi své bývalé kolegy. Lumpen proletariat moře. Potulují se v noci v nepopsatelně zbídačených skupinách. Kdo navštíví misi v Mod Street, toho přejde chuť na zemi Jenkijů, na americké hospodářské zázraky. Spací rakve ve vlhkém sklepě nejsou ještě to nejhorší. Nejhorší je sál pro bohoslužby v přízemí. Tady sedí, leží, tady spočívá na sobě, na lidí. Když se rozkoukáme, začneme postupně rozeznávat, že pod nimi na podlaze leží v prachu stovky ještě nešťastnějších, do sebe schoulených, zmotaných, kteří sténají a házejí sebou ve spánku. Když začnou bohoslužby, nikdo se nepodívá k oltáři. Chrápání neustane. Nikdo se nestará o výroky z Bible, které zdobí stěny. Kněz ví, proč se jeho obec sešla. Slouží mši tiše a snaží se, aby tuto sedlinu v kostele nezvířil. O této pozoruhodnosti ví i cizinecký průmysl. A proto tu staví například autobus s anglickými turistkami, které jsou právě na okružní jízdě čínským předměstím. Když do kostela nahlédnou, obejde je hrůza. Jenom malé procento lidí, kteří jsou bez přístřeší, najde místo ve starém domku na Mott Street. Prosincový vítr fouká pod kabáty těm, kteří čekají ve dvojstupech před All Night Mission, až si druzí odespí svůj čas. Za šest hodin je přijde na lůžka vystřídat příští směna. U Manhattan Bridge stojí ve frontě několik set lidí, tisknou se ke kamenům před mostí, aby se zahřáli a čekají na rozdávání kávy a chleba. Necelých 20 kroků od nich stojí uprostřed cesty tabule s plakátem Join the army, vstupte do vojska. Pod tímto nápisem jsou fotografie z manévrů, z vojenských ubikací, fotografie her, jezdeckých kousků, sportovních scén. Jsou zde vyvěšena vyznamenání a připsána doporučení, jak se vojákům dobře daří. Lítají vysoko, dobře střílejí, v létě jsou lehce oděni, v zimě jsou teple oděni a jejich ubikace jsou útulné. Čteme. Americká armáda vychovává muže. Vstupte do ní. Cestujte, učte se, vydělávejte. A což teprve lákavé tabule námořnictva. Tady se podívej na naše modré chlapce na pancéřovém křižníku. Vidíš, to je jejich domov za 15 milionů dolarů. Využijí příležitost spatřit cizí země. Nabízíme volný pohyb na čerstvém vzduchu. Buď jako tažní ptáci, kteří letí na jich. Námořnictvo ti k tomu dává příležitost. Odvodní komise jsou všude. To je pravda. Na všech křižovatkách amerických měst je vidět v bratrské pospolitosti postavené plakáty obou konkurenčních podniků vojska a námořnictva které ukazují cestu k blízké odvodní kanceláři. Často zde stojí ještě seržant, který mladého zvědavce poučí. Na molech, na březích Hudson a East River, na přístavních můstcích zaoceánských obrů a v okrscích bídy na dolní východní straně, všude jsou v přístavu vstyčeny tyto ilustrované standardy verbující do vojska. Ano, zde jenom do vojska, ne do námořnictva. Tady by nikomu nemohli vykládat o zdravé práci na lodi. Ti, kteří ztroskotali v Newyorském přístavu, vědí příliš dobře, co práce na lodi obnáší a jaká je za ním zda. Námořnická romantika zde nevyláká ani psa z podlavice u kamen. U Manhattanského mostu stojí několik set lidí a tisknou se ke kamenům, aby se trochu zahřáli. Právě přijíždí vůz dobročinného ústavu a poděluje polozmrzlou řadu trochou kávy. Zmínka o cizích zemích, probouzející touhu a poukazující na ptáky táhnoucí na jich, se tady zřejmě míjí účinkem. Jaká pošetilá fráze. Jednoho dne se Pán Bůh špatně vyspal a převaluje se ve špatné náladě na posteli, naslouchal modlitbám lidí a uvažoval. To je vlastně zpropadeně komický pocit, když se takhle dám velebit za něco, co jsem stvořil před mnoha tisíci lety a na co se už vůbec nepamatují. Zazvonil na Petra: Poslouchej, co jsem to tehdy. No, víš přece, tehdy v tom historickém týdnu. Co jsem vlastně ty poslední dva dny dělal? Petr se s nevolí podíval na šéfa a začal citovat dějiny stvoření. Požehnal jim Bůh, řka, ploďtež se a množte se a naplňte vody morské. Je tež ptactvo, ať se rozmnožuje na zemi. I stvořil Bůh člověka k obrazu svému. A aj viděl Bůh, že to bylo dobré. Aj viděl, aj viděl, přerušil ho nemilostivě mistr. Co znamená aj viděl? Co jsem tehdy aj viděl? Možná to bylo dobré, ale mohlo to být i nějaké svinstvo. Člověk, když dokončí své první dílo, tak je spokojen, ale co já dneska vím? Chtěl bych se podívat na to, co jsem tenkrát aj viděl, na ty věci pátého a šestého dne. Kde je možno to vidět? Ale chtěl bych to vidět všechno, rozumíš? Petr kývl a když pán vyskočil z mraků, podal mu letní šaty a řekl, Vím, kde to uvidíš. V Hollywoodu. Tak jel pán Bůh malý kousek dolů na zem a pak dlouhý kus zdviží v Hollywood Western Building zase nahoru. Na dveřích, jež otevřel, bylo napsáno Central Casting Corporation. Musil dlouho čekat, než k němu konečně přistoupil jakýsi muž s otázkou. Jaká je vaše specialita? Jsem pán Bůh. Představil se Bůh skromně. <laughs> Pane bože, smál se mistr Ellen, nemáte to v hlavě poněkud popleteno? Za prvé je pán Bůh úplně jiný typ než vy, a za druhé tu už máme 22 lepších pánů bohů. Tím je naše potřeba pánů bohů kryta. Mistr Ellen se otočil k odchodu a pak se ještě jednou obrátil. Doufám, že jste mi porozuměl. Nemůžete zde být zaregistrován ale já vůbec nechci být zaregistrován. Chtěl jsem si jen prohlédnout. Ach tak! Zarazil se mistr Ellen ustrašeně. Bleskla mu hlavou, že tento starý pán bude asi členem svazu filmových producentů, takže před ním stojí jeden z dozorčích radů. Hned tedy směl Bůh vstoupit dvířky do úřadovny. Chtěl bych se podívat, co zde máte za živé bytosti, přál si. Máme zde všechny živé bytosti, které jen existují. Opravdu všechny? Všecky, bez výjimky. E, prosím, račte si vybrat, řekl mistr Ellen. Zde nahoře v přihrádkách je kartotéka s fotografiemi a zde je prosím seznam sestavený podle typů. Položil na dlouhý stůl svazek, jehož účel nebyl Pánu Bohu prozatím jasný, a řekl: Zde jsou zástupové. Starý bůh se díval na knihu, kterou mu předložil nový pán zástupů s jistým ostychem. Tady tedy bylo všecko, co se stalo z muže a ženy, kterým on kdysi požehnal, aby plodili a množili se. Jak se množili? A v co se rozmnožili? Co je na světě? A bůh všemohoucí se chopil knihy. Na nejpřednějším místě se pohybovali páni ve fraku a dámy, hodící se pro večerní toalety. Mladé, staré a v prostředních letech. Potom přišli na řadu Evropané, pak Američané a nyní rozdělen do skupin zbytek světa. Mužský i ženský. Plešatci, strážníci, jezdci v pánském sedle, staré pany, důstojníci, komorníci. Mladíci 18 letí, 17 -letí, 16 -letí. Čarodějnice, morfinisté, muži s plnovousem, letci. Obři, elegantní i obyčejní. Tanečníci, hotelová pážata, akrobaté, břicháči, kovbojové, trpaslíci, zločinci a nevěstky, číšníci, plavci, blondýni, hráči karet, ženy s dlouhými vlasy, polikači mečů, chůvy, kapelníci, hudebníci, modelky, žokejové, dívky s copy. Bruslaři, šermíři, boxeři, zápasníci, lyžaři, tenisté, lučištníci, vráči bumerangu, toreadoři, ekvilibristé, motocyklisté. To je toho, to je toho, šeptal pán Bůh a stíral si z čela pot. Avšak seznam světa nebyl ještě dlouho u konce a před jeho vševědoucíma očima tančili dále slepci, vousaté ženy, mrzáci, masérky, polikači ohně, Lidé se strnulýma nohama, šilhavé ženy, hadi muži a hadiženky, bubeníci, kouzelníci, bezprstý pianista, loutkáři, kanoisté, kteří síždějí vodopády, tetovači a tetovaní, břichomluvci, provazolesci, mistři v práskání byčem, napodobitelé dam, napodobitelky pánů. Kdybych jen věděl, co to všechno je řekl si potichu vševědoucí, ale mistr Ellen to přeci asi zaslechl, neboť odvětil. Musíme ovšem vést také nezajímavé věci, například obyčejné dělníky, tesaře, dlaždiče, pokrývače, elektrotechniky, natěrače a podobně. Ty obyčejně vezmeme z dělníků v ateliérech, ale máme také specialisty. Vazačky koberců, tkalce, pradleny. A vidíte, zde například Technici. Poznamenal zdvořile pán Bůh, aby ukázal, že knize rozumí. Nikoli, usmál se pán zástupů. To nejsou technikové, to jsou odborníci. A podívejte, zde je vždy připsáno, kterému technickému oboru rozumějí. Catholic Technician. To je muž, který dovede zorganizovat katolické bohoslužby. Máme zde techniky etikety, dvorních obřadů, neapolského pouličního života, perských karavan, bývalé důstojníky a poddůstojníky, kteří dovedou dát vojákům a námořníkům výcvik podle pravidel všech států. To jsem tedy velmi uklidněn. Chtěl ho přerušit pán Bůh, ale on se nedal. Také můžeme vycvičit lidi i zvířata, kolik jen chceme. Obraťte na stránku 420. Zde naleznete krotitele lvů, jezdce vysoké školy, lidi, kteří stojíce na jednom koni mohou řídit šest jiných, kteří dovedou jezdit se psy, poháněče velbloudů, cvičitelé opic, jezdce na pštrosech, zaklínače hadů nebo krotitele krokodýlů. Psi a kočky mají vlastní registraturu. Ne, vám v skutku nic nechybí. Pravil pán Bůh a ve své nekonečné dobrotě připojil obdivně. A přitom je tvorstvo tak rozmanité. Tak rozmanité, říkáte, podivil se s opovržlivým ušklepkem muž z Hollywoodu. Jaké pak rozmanité, věčně totéž, věřte mi, vesmír se silně přeceňuje. Není v něm vůbec fantazie, žádná obměna, všecko se opakuje. Od každého typu mu můžeme mít tolik exemplářů, kolik chceme. Podívejte se jen na naše deblisty. Na koho, prosím? Na naše deblisty. Náhradní herce. To jsou ti, kteří jsou podobní filmovým hvězdám nebo jiným slavným osobnostem. Tak prosím, tadyhle máme například čtyři Napoleony Bonaparty, jeden kus George Washingtona, tři kusy Abrahama Lincolna, jeden kus Mussoliniho. Lenina tu máte také? Ne, toho přenecháme pánům Rusům do jejich filmů. Ale cara můžete mít třeba pětkrát. A tady je Queen Victoria, jeden kus. Edward VII, dva kusy. Generál Pershing, dva kusy. Kníže Wellington, jeden kus. Císař František Josef, dva kusy. Roosevelt, dva kusy. Wilson, dva kusy. McKinley, jeden kus. Jenom Calvina Coolidge nemáme. Zdá se, že je vzácný. Tuhle jsme potřebovali prezidenta Coolidge pro inaugurační ples v Bílém domě. Museli jsme poslat pro jednoho obchodníka z automobily v Texasu, který je mu podoben. Dal si docela pěkně zaplatit. Ale máme tu Ludvíka XVI. Neznám sice originál, ale páni z Evropy říkají, že je mu ohromně podoben. Dokonce i vybájené postavy máme živé, třeba strýčka sama. Většinou jsou to deblisti za naše hvězdy. Ale proč? Vždyť ty herecké hvězdy přece hrají sami. <laughs> to si jen myslíte. Nehrají přece všecko sami. Máli takový herec nebo herečka za úkol stát k obecenstvu zády, běžet přes louku nebo podobně, tak zaskočí náhradník. Jeli třeba zkoušet tři až čtyři hodiny, v jaké poloze bude herečka stát a kde bude umístěna kamera, použije se opět náhradník. Hvězda nesmí plítvat energii a musíme ji chránit před škodlivými účinky osvětlení. Také před nebezpečím. Skákání, potápění, boxování, pády, rvačky to nikdy neprovádějí čtyřtisícové dolarové končetiny takového Fairbankse. Na to je zde onen deblista, který dostane stejný kostým, třeba že ovšem v lacinějším provedení. Ale gáže, ovšem, že dostanem z statistů, tedy mezi pěti a patnácti dolary denně. A hvězda? To je někdy i 800 dolarů denně. Jsou to přece velicí miláčkové obecenstva, na nichž je založen úspěch. Ostatně ženské hvězdy se nedávají zastupovat pouze při nebezpečných scénách, nejbrž i při nepatrných věcech, jako při utírání prachu nebo uklízení bytu, při psaní nastroji, při sundávání zboží z regálu. To všechno neumějí, poněvadž pocházejí ze vznešených rodů. Právě proto máme v zásobě deblistky, jež jsou jim podobné. Máme na skladě dívky, které jsou hezčí a talentovanější než ženy, jež zastupují. Ale proč pak jim tedy nedáte celou roli? Pane Bože, no přece proto, že nejsou vůbec angažovány, nenáleží k ansámblu filmové společnosti. Jsou zde jenom zaregistrovány mezi statisty v Casting Office. Ale mohli byste je přece angažovat. Proč? Máme přece hvězdy s přitažlivými jmény, s kvostnými toaletami, rutinou a vlivnými muži nebo přáteli. A proto nedostane nový talent velkou roli? Naopak, často dostane nový talent právě proto velkou roli. Některé menší firmy nemohou angažovat proslavenou osobnost na několik měsíců, a tak s ní udělají smlouvu pouze na týden, zaplatí 3000 dolarů a natočí s ní pouze detaily a polodetaily. A zbytek partu, všechny exteriéry a dlouhé snímky hraje po měsíce deblistka. Má tedy velkou roli. Gáži bohatého ovšem chudý nedostane, obdrží na nejvýš 15 dolarů denně. Tak tedy vypadá můj svět, který jsem aj viděl dobrý, pomyslil si pán Bůh. Ale neřekl to nahlas, ale i kdyby to byl řekl, nebyl by to nikdo slyšel. Neboť mezi tím bylo pět hodin a neustále zaznívalo volání Nothing in, nothing in, nic, nic. U předlouhého stolu sedělo devět mužů před devíti telefony. Před nimi ležely seznamy jmen, sestavené podle došlých žádostí filmových ateliérů. Na každé napsal pomocný režisér, které typy si přeje zítra ráno v 9 hodin za deště či za slunce. Lidé z Casting Office, devět pánů u devíti telefonů na stole, dosadili zapožadované typy jména, a nyní čekali, aby to příslušnému zájemci oznámili. Na zvýšeném pódiu, před stěnou z kontakty, seděli dvě telefonistky s nasazenými sluchátky. Vyslovili jméno a připojili Nothing In. Vyslovili jiné jméno a k němu opět Nothing In. Pán Bůh se nemohl nijak upamatovat, že by to byl stvořil. A poněvadž nechápal ani funkci devíti pánů, ani o něch dvou dam, Musil vševědoucí chtě nechtě žádat o vysvětlení. Dostalo se mu ho. Z lidí přicházejících do Hollywoodu, kteří nenajdou angažmá, přihlásí se téměř všichni u Central Casting, aby aspoň dostali příležitost k tou práci jako statisté. 96% těchto příchozích je odmítnuto buď proto, že jejich typy nejsou ve filmech potřebné, anebo že je dost jiných zástupců v tomto oboru. Zbývající 4% mají to štěstí, že jsou oficiálně zaregistrována. Nyní je to právě pět tisíc mužů, 6 tisíc žen a 2 až 3 tisíce dětí. Každý zaregistrovaný musí denně po páté hodině zavolat jeden z telefonů Casting Office a říct si své jméno. Pouze jméno. Slečna u telefonu je opakuje, takže je mohou slyšet úředníci, mající před sebou seznam těch, jichž je možno zítra použít. Je-li tam ono jméno zapsáno, Dá úředník znamení a je spojen s volajícím. Jinak opakuje slečna neblahá slova nothing in, což přeloženo znamená zítra není práce, není výdělek a tak tedy tři čtyři dny nemá člověk nebo rodina co jíst. Pán Bůh, který si vykreslil katastrofální účinek těchto dvou slov, představil si tyto domovy s nothing in a srovnal je se vzdušnými zámky jejich majitelů, připutovavších zdaleka do Hollywoodu. Sedím tu hodinu a za tu dobu jsem již 850krát slyšel toto zatracení. Ano, chlubil se mistr Ellen, takový ruch tu máme. 6 tisíc volání denně. Přitom denně je zapotřebí průměrně jen 750 osob z o nich 13 tisíc. Z pěti tisíc mužů může dostat pouze 135 zaměstnání na tři dny v týdnu. Z 6 000 žen pouze 43. Jejich průměrná denní gáže je 8 dolarů a 94 centy. To je statistika statování. Dost už, vykřikl pán Bůh, neboť jeho nevyčerpatelná trpělivost byla vyčerpána. Nic, nic, stále jen nic. Nic jiného není slyšet než nic. To ještě nic není, pokračoval hollywoodský pracovník nezmaten. Musíte přijít dopoledne, když k nám chodí lidé, Dvakrát týdně mají svůj den muži, dvakrát ženy a jednou děti. Vypravují tu, že se sami nebo jejich zvíře naučilo novému kousku, že získali nový kus oděvu nebo podobně. Doslechnou-li se, že se někde natáčí perský davový film, objeví se s persky přistřiženým bousem. Jeli v plánu film z anglického vojenského života, přijdou s napomádovanými špičkami kníru. Ponejvíce chtějí vzbudit náš soucit. Ale my přece nejsme žádný dobročinný spolek. Potřebujeme-li savojského chlapíka a přihlásí-li se nám jeden i s rostomilou opičkou, nemůže druhý savojský chlapík dostat práci, třeba že má hladovějící vnuky. A ani ženě, kterou konečně po měsících objednají a zase jí hned musí poslat zpět, nemůžeme pomoci. Může plakat sebe u ale těhotná žena se přece k filmu nehodí. My se staráme jen o smysl filmu. Nothing in, nothing in, volala slečna po tisícáté. Pán Bůh se vyřítil ven a sténal ještě na ulici. Nic, nic, nic. Tak to je tedy ten můj slavný svět. Nechtěl jsem tomu. Ne, nechtěl jsem tomu, tomu jsem opravdu nechtěl. Podívejte, vidíte ho? Povídá filmový režisér, který šel právě kolem. To je typický hollywoodský statista. Spadne sem Bůh ví, odkud z nebe, myslí si, že tu najde všechno lidské štěstí a když mu řeknou nothing in, tak se zblázní a zapřísahá se, že tomu nechtěl. Jedno auto najelo lehce na druhé ohnulo blatníky a tabulku s číslem. Takového něco se stává téměř denně a všude. Poněvadž se to stalo tady, mezi stanicí Union Station a Northwestern Station, schromáždí se na místě v okamžiku několik set lidí, aby si prohlédli škodu a zaujali stanovisko k hádce šoférů. Na koni, který má nádherně upletený ocas, přicválá strážník a přehlédne celkovou situaci. Lidem, kteří se nakupí kolem dějiště automobilové nehody, to přichází docela vhod, jako vítaná mezihra v jejich činnosti. Jejich činnost záleží v tom stát a čekat na práci, poněvadž žádnou nemají a rádi by měli. Dřepí na stupátkách parkujících aut, stojí na chodníku, tísní se v průjezdech, a uvažují předvýkladními skříněmi obchodů s upomínkovými předměty, mají-li za posledních 20 centů koupit perletovou desku s pestrým pohledem na šikákské mrakodrapy a poslat do Evropy do rodné obce, aby posílili mínění tamnějších, že se z nich stali v Americe milionáři. Tímto vyčkáváním tráví dny i zadeště a mrazu. Sice je tu dosti příležitosti k sezení, téměř každý obchod je zařízen jako čekárna a má lavice, nelze však jen tak beze všeho vejít. Jsou to zprostředkovatelny práce. Jenom přijde -li právě poptávka, vpustí lidi z ulice dovnitř, vyhledají nejmladší a nejsilnější a ti se teď smějí posadit na lavice, než jim prohlédnou papíry a shledají je v pořádku. Ostatní zase vypadnou do veliké plenérové čekárny u Chicago River. Jediným vyražením tohoto jejich způsobu života je tedy auto, které se srazí s druhým. Na každém nároží stojí strážníci. Domovní bloky tohoto distriktu, který se jmenuje Trh na otroky, je pod dozorem jízdní policie, jejíž koně mají krásně upletené ocasy. Přilehlá řada ulic se skládá z obydlých uďasů. Průčelí jsou oprýskaná, zdivo rozpadlé, prkna spráchnivila nebo schnilá. Strácejí se však za železnými požárními schody, které vedou z oken do ulice. V malinkých světničkách jsou hromadné byty. Člověk tady může sebou praštit ke spánku. Flop. Také zde ve Floptaunu postávají na chodnících muži. To jsou ti, kteří již ani nechodí do Canal Street na trh z otroky. Už pochovali naději, že najdou práci. Ale platí to i naopak. Z Canal Street přijde do Floptownu jen ten, kdo má ještě košily a pět centů a je ještě tak marnivý, že si ji zde dá vyprat. Vidíme ho, jak sedí v prádelně a polosvlečený čeká, až Číňan košily namočí, namidlí, vyždímá, usuší, vymandluje a vyžehlí. Domorodci mrznou na ulici. Blaze tomu, kdo má aspoň plášť, i když je na něm vidět, že měnil své povolání tak často jako jeho majitel. Že je to plášť, který už prokázal své služby jako prostěradlo, polštář pod hlavu, přikrývka, pitel nebo balící papír. Zde v bydlišti svých klientů úřadují také církevní misie, Armáda Spásy a Hobokolíč, Tulácká univerzita doktora Beno Reitmana. Dům číslo 558 stojí na historické půdě. Do dějin vstoupil v neděli 18. října 1871. V 9 hodin večer šla tehdejší majitelka domu paní O'Leary do chléva, poněvadž u podnájemníků potřebovali mléko pro společnost, která se zde sešla k narozeninám. Kráva dostala asi zlost, že má být ještě v tak pozdní dobu využívána, a tak kopla do petrolejové lampy, která stála vedle ní v okamžiku vzplanula stáj jasným plamenem. S křikem vyběhla paní O'Leary na ulici, ale než přišla pomoc, přenesl vítr plameny na střechy sousedních domů a odtud na sousední domy a tak dále a tak dále, až bylo celé Chicago v plamenech. Teprve v úterý se běsnící vítr zastavil. Schořelo nebo spadlo 17 tisíc dřevěných a kamenných domů. 190 milionů škody bylo hlášeno pojišťovnám, které i hned na to vyhlásili konkurs. 98 tisíc osob zůstalo bez přístřeší, přes 200 obyvatel zahynulo v plamenech, na tisíc lidí bylo raněno. Úředním vyšetřováním se zjistilo nadevší pochybnost, že hlavním viníkem je kráva paní Oulíriové. Proto byl v obvodu Chicaga zakázán chov dobytka. Policejní strážnici, staré masivní budově, která reprezentuje vysokou vrchnost v okrese Spodiny, se táhnou zvenčí nahoru schody. Vedou k celám a do sálu policejního soudu. Zde je odsuzován s pozoruhodnou přísností a bez ohledu na osobu každý poddaný revíru, který se proviní krádeží pěti centů nebo zločinem opilství. Na strážnici visí tablo se zažloutlými fotografiemi. Jsou na nich policisté, kteří tvořili Kampeny A a byli usmrceni nebo zraněni výbuchem při anarchistickém mítinku 4. května 1886 na Heimarktu. Z celkové situace je jasno, že dynamit hodil některý z fízlů, kteří potom při vyšetřování nalézali s úžasnou pohotovostí v bytech nepohodlných dělnických vůdců výbušné látky a pekelné stroje. Samozřejmě, že výbušniny našli především také v redakci německých dělnických novin Arbeiterzeitung. Několik dní předtím postřílela policie osm dělníků, poněvadž se pokoušeli o agitaci za osmihodinový pracovní den v továrně Cyrusem Mekormika. Poněvadž však požadavek dělníků ani po tomto zásahu neumlkal, rozhodl se Cyrus McCormick, který byl tehdy nejbohatším mužem v Chicagu a z vlastní kapsy vydržoval policii a soud, udělat navždy celému dělnickému hnutí konec. K tomu bylo však třeba, aby došlo k hrdelnímu zločinu. K jeho uskutečnění se výborně hodil protestní projev proti této hromadné vraždě. Že by Cyrus nebyl schopen koupit trochu dynamitu, který by nechal hodit do davu? Němečtí dělničtí vůdcové obvinění ze spolúčasti na tomto pumovém atentátu byli později oběšeni. Někteří se popravě vyhnuli tím, že skončili v žaláři sebevraždou, další zemřeli na následky vyšetřovací metody. Haymarket nyní Commission Row je zelný trh. Trhovci ani netak z politických důvodů jako z přirozené potřeby používali pomník strážníka, jenž útočí s napřaženou rukou jako záchodku takže bylo nutno tento pomník přemístit na Union Square. To je náměstí, kde se nic neodehrálo, takže k němu nikdo nemá žádný vztah. Navíc je dost zastrčené. Na blízku je ještě jiný pomník, postavený tehdejšímu šikářskému starostovi a politikovi Harrisonovi, který zemřel roku 1893 za světové výstavy přirozenou smrtí. Byl zastřelen. Druhá skupina zažloutlých fotografií zdobí předsíň policejního prezidenta je umístěna vedle 50 stříbrných pohárů vítězných trofejí šikákské policie, které tato statečná mužstva policistů dobila při baseballových a fotbalových zápasech. Asi před měsícem byl v jedné garáži přepaden gang sedmi pašeráků alkoholu jinou tlupou. Ta je vytáhla ven a na ulici Uzdi je kulomety doslova rozstřílela na cucky. Po pachatelích, mezi nimiž byli i strážníci v uniformě, není ani stopy. Jejich fotografie v přecíni policejního prezidenta nevisí. Tam, kde se křižuje Taylor Street a Halsted, je nároží smrti. Ve Vystěhovalecké čtvrti číhá vendeta, jako kdy si číhala v pravlasti obyvatelů. Avšak tady se nemstí krev krví, nýbrž krví se mstí alkohol. Kdo se prohřešil chytáním transportu kořalek, musí být vyhuben s celým rodem, s dětmi a dětmi dětí. Italská rodina čest splývá na americké půdě s obchodním zájmem. Konkurenční boj se vybojovává rytířsky kulkou a olovem. Ostřejí než kdysi zavodou rody Monteků a Kapuletů, odlišují se od sebe příslušníci mocných koncernů, paličů a pašeráků alkoholu, zde Capone, tam Moran. Tento okres podloudnictví s alkoholem se jmenuje ještě dnes žena. Třeba, že tři bratři Dženové zesnuli blaženě v pánu každý jinou kulkou z revolveru. Ještě se zde titánsky zvedá na sousední domy dvouposchodový dům z cihel sídlo bratří Dženů. V policejních dějinách Chicaga hraje tento paláco Jenna, který má pět východů na ulici, důležitou úlohu. V procesu proti pašerákům Skalisimu a Anselmimu, kteří na černo pálili kořalku a zřejmě také zastřelili vyšetřujícího detektiva, vyšlo najevo, že dům Jenů velel policejní posádce celého okresu a že přes sto úředníků z policejní strážnice v Maxwell Street si sem docházelo týdně prožolt za spolupráci. Skalisy a Anselmi byli osvobozeni, poněvadž šikákští Italové tvoří vlivnou voličskou masu. Ale proti úředníkům veřejně usvědčeným z korupce postupovaly úřady přímo s drakonickou přísností, s jakou vždy a všude odstraňují odhalené nezákonnosti policejního personálu. Viníci byli všichni ve spolek a každý zvlášť přeloženi do jiného revíru. Kým je teď placen policejní revír na Maxwell Street, veřejnost neví. Rozhodně však burácí před jeho Prahem každé dopoledne šikákský trh chuďasů. Nejdivočejí v neděli. Kupci jsou Poláci a Mexičané, pro něž leží v boudách výlučně židovských obchodníků velmi mnoho katolických devocionálí. Svatých obrázků, modlitebních knížek, křížků, růženců a medailonků. Jejich jediná konkurence, indiáni, tlučou na válečný buben na křižovatce postranních ulic. K tomu tancují tito praobyvatelé země, ozdobení péry, posvátné kmenové tance, aby přilákali kupce ke svým medicínám. Maxwell Street. Ulice, jejíž provoz překáží každému provozu, je nedlážděná. To se pozná hned. A teprve na některém místě, kde se rozvírá v zemi trhlina, pozorujeme, že pod tím je asfalt. Je však přikryt na palce vysokou vrstvou pouličního bláta, které bylo za desetiletí pevně udupáno. Rozestavené vozíky dělí podélně bez tak už úzkou ulici na tři uličky. Čtvrtá a pátá ulička jsou krámy v domech. Před nimiž rázně pracují vyvolávači a chytají zákazníky. Největší a nejnápadnější jsou ty stánky, ve kterých je na prodej úplný lihovarnický inventář lesklé měděné kotle, destilační přístroje, křivule, teploměry, trubice a všecko, čeho je zapotřebí v každé americké domácnosti k výrobě whisky. U sousedních stánků se dostane v sáčcích chmel pro domácí pivovarnictví a dobré kvasnice k výrobě piva. Opotřebované stojaté límce stojí 5 centů kus. Za staré košile chtějí 30 centů, ale s vetešníkem se dá domluvit. Je tu na prodej obrovská spousta gramofonových desek. Kus za 5 centů, tucet za padesát centů. Nevěříme. Za tuhle směšnou cenu není přece možno koupit opravdovou desku. Prodavač ochotně nasadí každou, kterou si vyhledáme na gramofon? A hle, zní bezvadně. Koupíme jich na tucty a teprve doma shledáme, že desky nefungují. Edisonovi fonografy, na něž se desky hodí, se nevyrábějí již 20 let. Vozík s knihami má jednotnou cenu 5 a 10 centů. Jsou tu staré kalendáře a staré časopisy, španělské škváry a polské Bible a několik nahadry rozečtených školních klasiků. Například Goethův román Výdyš Utrpení mladého Vertra. Čím západněji, tím bídnější končina, tím rozbořenější domy. Ve zločinecké vesnici Cicero dojímá pohled na chatrče a špínu přímo fyzicky. Západ Chicaga odpovídá východu všech ostatních velkoměst. Je to čtvrť bídy. Východní hranici města tvoří Michiganské jezero, na jehož březích panuje přepich. V uzavřených čtvrtích bydlí Poláci, Italové, Češi, Slováci, Maďaři a Řekové, kteří jsou každodenními hosty kaváren. Číňanů jsou sotva tři tisíce, ale přesto se kmeny a spolky potírají. Němci nejsou ani sociálně, ani zeměpisně uzavřenou masou. Jsou mezi nimi továrníci s přepichovými byty na Zlatém pobřeží, střední třída bydlící u Lincolnova parku a výpomocní číšníci bez přístřeší. Proto například vystupují Italové politicky mnohem energičtěji nežli Němci. Neboť jsou počtem více než dvakrát silnější. Němci a Skandinávci tvoří ostatně nejmenší procento mezi cizinci odsouzenými pro přečin proti prohibici, což je pozoruhodné. Neboť první pozdvižení proti omezení prodeje alkoholu vzešlo od Němců. Dlouho, dlouho tomu, ale ještě dnes žije vzpomínka na rok 1855. Ze severní strany města, z německé kolonie, valila se spousta lidí s heslem Dobít Bastily na Kurthaus, kde sedělo ve vězení několik hostinských, poněvadž čepovali v neděli pivo. V North Clark Street chtěla policie průvod demonstrantů zadržet, ale Němci, jindy tak míru milovní, nebyli tentokrát k poznání. S válečným pokřikem To jsou ti chlapi, co zavírají v neděli pivnice, vrhli se na stráž střílelo se, mnoho lidí bylo usmrceno a zraněno. Jak velký byl počet obětí, není zjištěno, neboť o tom není uchována ve světnici policejního prezidenta žádná trofej. Ani pomník neupomíná na tuto srážku. Skončila ostatně vítězstvím ležáku. Revoluční bojovnou vůlí Němců, kteří uzavřeli s Iry společný pakt ležácko-viskový, byly úřady tak zastrašeny, že zrušili zákaz nedělního čepování. Zlaté časy. Poté, co nám newyorský poštmistr, malý korpulentní pán, dovolil, abychom si prohlédli poštovní úřad, nabídl i základní informace. Nejprve vám řeknu, jaká je naše výkonnost. Chcete? Zajisté. Malý poštovský panáček z velikého New Yorku se nadšeně rozespíval. Máme 18 tisíc zaměstnanců. Přijmeme, dodáme a vypravíme denně 16 milionů kusů obyčejné pošty. Přijmeme, dodáme a vypravíme denně 156 tisíc doporučených dopisů. Přijmeme a rozdělíme denně 75 tisíc pojištěných balíků a balíků na dobírku. Zvážíme a vypravíme denně 600 tisíc liber novin a časopisů. Nalezneme denně 100 dolarů v nedoručitelných dopisech. Získáme ročně 30 tisíc dolarů dražbou nedoručitelných balíků. Dostaneme denně 2100 hlášení o změně adresy. Zkoumáme denně 350 tisíc kusů nesprávně označené pošty. Zjistíme denně příjemce 200 balíků bez udání adresy. Doplníme denně 36 tisíc poštovních zásilek podle adresáře ulic a čísla domu. Utržíme denně 252 tisíc dolarů na poštovních poplatcích. Vyplatíme ročně 165 milionů dolarů na poštovní poukázky. Máme v poštovní spořitelně vklad 25 milionů dolarů. Máme 92 tisíc vkladatelů poštovní spořitelny. Přijali jsme od 30. června 1927 až do 30. června 1928 77 165 71 dolarů proti 74 443 632 dolarům minulého roku. Tím skončil New Yorkský poštovní panáček svou písničku a slíbil, že nám dá za průvodce skvělého poštovního odborníka. Vstoupí muž, který nás má provádět a je zároveň jedním z nejskvělejších poštovních odborníků Ameriky. Vypadá tak americky, jako by byl jeho praděd přistál s karavelou New Netherland před třemi sty lety u Manhattan Island a začal vyjednávat s Indiány. Jinak však je také podoben jednomu advokátovi z naší vlasti, čemuž se nelze divit, neboť pasažéři karavely New Netherland zanechali přece v Evropě své bratry a sestry. Dovolte, pane Kiši, abych vás seznámil s panem Mautnerem. Představí nás poštmistr. How do you do, Mr. Mautner? How do you do, Mr. Kiš? Nemáte, pane Mautnere, v Praze bratra advokáta? Sure, je to doktor Richard Mautner, odpoví. A provázení začne zjištěním, že jsme oba sloužili u C a K pěšího pluku číslo 11, třeba že on mnohem dříve. Procházíme síněmi poštovní budovy, která zvenčí vypadá jako mramorový řecký chrám a uvnitř jako ohyzdná továrna. Míjíme píšící, nosící, házející či jinak pracující bělochy, mezi nimiž rovněž objevíme známé a procházíme také kolem černochů, u nich se však nedá zjistit žádný krajanský, příbuzenský nebo vojenský vztah k mistru Mautnerovi nebo k nám. Všem, kteří pracují v manipulačních místnostech, uhánějí nad hlavami poštovní zásilky v potrubí spleteného drátu, před nimi uhánějí běžící pásy a pod podlahou na níž stojí uhánějí vlaky. Kolem ocelového stolu stojí deset mužů a dvacet rukou se hýbe, aby posunovali ženoucí se sem dopisy na dvě koleje. Dopisy v podlouhlých obálkách na jednu, menší dopisy a pohlednice na druhou. Koleje vedou k razítkovacím strojům, které přetiskem New Yorku, roku, data a přítomné půlhodiny znehodnotí za hodinu 30 tisíc známek. Jenom 30 tisíc za hodinu, tedy 720 tisíc za den. Jakže nám to zpíval poštmistr? Přijmeme, dodáme a vypravíme denně 16 milionů kusů obyčejné pošty. Tak to pěl. A třeba, že průběžná pošta je již orazítkována, zbude jí stále ještě dost, než jeden razítkovací stroj zvládne. Proto je jich tady šestnáct a kolem každého stojí deset mužů s dvaceti uhánějícíma rukama. Spěchá to, spěchá. U doručených dopisů je poněkud klidněji. Za to však nám nahánějí strach zbraně, které vyčuhují úředníku, vyslečenému z kabátu ze zadní kapsy u kalhot. Hrozivě veliké revolvery, spíše poloviční děla nežli revolvery. Střílí se tu. Střílí se sem i odtud. Ale nefičí revolverové kulky, nýbrž granáty, opravdové 32-centimetrové střely. Místo výbušné látky jsou naplněny dopisy. Přijíždějí z 300 filiálek a odjíždějí do 300 filiálek pneumatickým potrubím, probíhajícím celým New Yorkem. Za vteřinu se dá vystřelit 16 takových granátů. Při pohledu na ně s lítostí vzpomínáme na idyllické zařízení pneumatické pošty v naší vlasti. Tam, kde střely dopadají a tam, kde se nabíjejí do hlavně, je práce těžká. Z postilionů teče olej a pot. Avšak vedle nich stojí lehkonozí tovarši. Nemají už co činit s vystřelováním obrovských projektilů, jejichž zapalovače jsou již očroubovány a jejich obsah vysypán. Třídí dopisy. V levé ruce drží celý balík a pravou rukou hází s rutinou starých krupiérů z Monte Carla jeden dopis do Filadelfie, jeden do Evropy, jeden do Massachusetts, jeden do Chicaga, jeden do Texasu, jeden do San Francisca. Dopisy sviští vzduchem jako papírový hadi a padají do pytlů na kolech, na nich jsou jména těchto měst a států. Rampa na ní se odevzdávají nebo posílají obětní dary se jmenuje Transportation Platform. Černoši je skládají z nákladních aut firm a poštovních úřadů. Posílají je jednak do budovy, jednak je hází do šachet, jednak na sypače. Sem se také stáčejí pojízdné jeřáby z manipulačních místností a vyprázní se tady. Hluboko dole jezdí vlaky, 35 vlaků vedle sebe. Tam nepřijde žádný chodec, nejezdí tudy cestující, kteří by se mohli poranit, kdyby vystrčili hlavu nebo ruku, tam nikoho nečekají. Proto není zapotřebí nástupiště ani nádraží, ani cudného obednění skal. Poštovní vlaky se třou o hrubě vysekané zdi sluje, tak těsně jezdí podél skal. Třeba, že jsou zakázky vypravovány velmi rychle, životní podmínky obyčejného člověka se mění ještě rychleji. Změnil mezi tím bydliště, nebo ztratil místo, nebo prohrál na burze posledních pár dolarů. Je tedy nutno zjistit jeho novou adresu nebo zadržet balík a proto je poštovní skladiště plné rozmanitého zboží. Rozluštit adresy zásilek, jež většinou odesílají zemědělští dělníci z Itálie, Polska, Slovenska a Balkánu příbuzným vystěhovaným do nového světa, by byla perná práce i pro Sherlocka Holmse. Často chybí místo určení, ale na poštovním úřadě mají seznamy ulic ze všech amerických měst. A jestliže je někde napsáno Washington Street 6404, tak už se ví, že Washington Street s tak vysokým domovním číslem může být jenom Washington Street ve Filadelfii. Mimo to znají úředníci ulice cizineckých čtvrtí ve všech městech a umějí i srbská, bulharská a řecká písmena. Příjemci dostali již i dopisy bez adresy. Balík, jejichž adresáty nelze zjistit se otevřou a jejich obsah se rozstřídí. Zvlášť staré mužské šaty zvlášť Staré ženské prádlo, zvlášť domácí nářadí a zvlášť boty. V pondělí se vystaví zboží k prohlédnutí, v úterý je dražba v hustě naplněné dražební síni. Dnes je středa a my vidíme, jak obchodníci a obchodnice partiovým zbožím si tuhle vetež nespokojeně prohlížejí, balíjí do přikrývek a váží do ranců. Včera to usmlouvali, dnes si to odnášejí dementující se tak tvrzení našich cestujících kolegů, že se upotřebené zboží v Americe zkrátka zahodí. Takzvané mrtvé dopisy, které jsou docela mrtvé, se ještě před převezením do krematoria pitvají. Zda se snad v jejich vnitřnostech neskrývá nějaký dolar či šek. Pitevní stroj udělá řez a teď tu leží poštovní mrtvoli s otevřenými břichy. Pak přijdou anatomové a nahlédnou dovnitř každý do 3200 mrtvol denně. Najdeli se bankovka nebo peněžní poukázka, schová se mrtvý dopis ještě rok. Nepřihlásí-li se majitel do té doby, propadnou peníze státu a dopis z krematoriu. Zkrátka, zákazníkovi toho pošta poskytne za jeho dva centy docela dost. A my nemůžeme jinak, než na konci prohlídky vyslovit panu Mautnerovi uznání nad jeho Amerikou. Na tříposchodovém šedém domě ve Washingtonské desáté ulici není zvonek. Zaklepu na vrata, nic se nehýbe. Zaklepu po druhé a kdo si mi otevře. Chtěl bych si prohlédnout dům. Tady není nic vidět. No tak bych se chtěl podívat aspoň na to nic. Vejděte. Není tady opravdu nic vidět. Prázdné skladiště se třemi galeriemi podél zdí. Uprostřed místnosti nákladní výtah. Za války tu byl vojenský úřad. Starý vrátný nám nevolá. Tam, kde teď stojíte, bylo jeviště. A vpravo nahoře, lože. Dnes, 14. dubna 1865, je na programu excentrická komedie Torna Taylora Náš strýček z Ameriky. To čteme na úzkých plakátech Fordova divadla, které jsou vylepeny na nárožích. Dále se na nich uvádí, že kus je dáván jako benefiční a poslední představení vynikající ředitelky, dramatičky a herečky Lory Kínové, která v něm také hraje roli Florence Trenchardové. Herečce se dostává velké cti, neboť její benefici bude ze své lože v pravo nahoře sledovat prezident Abraham Lincoln se ženou. Prezident si může dovolit první rozptýlení. Dnešním dnem totiž skončila strašná válka mezi severem a jihem, spečetěná porážkou otrokářů. Před týdnem přešla konfederovaná vojska ke generálovi Grantovi a dnes byl vyřízen poslední případ, spor o prapor na pevnosti Samtr. Neexistují už odštěpenci a nikdy jich už nebude. Neexistuje už nákup černých lidí a nikdy ho už nebude. Inzeráty, ceníky a obchodní seznamy otrokářů s udáním stáří, řemesla, schopností a ceny člověka budou náležet minulosti. Do Ameriky už nepoplují lodi, na nichž je náklad černé slonoviny, uloupení a spoutaní afričtí muži, ženy a děti. Už nebudou vylepovány plakáty s vypsanou cenou 100 dolarů za dodání uprchlého otroka. Těchto 100 dolarů farmáři nikdy nebude obětovat zatisk vyhlášky, která mu pomůže, aby dostal naspět uprchlého otroka a mohl jej před očima druhých s hrůzou přihlížejících namazat kolomazí a obalit peřím. To je dílo Abrahama Lincolna. Dnes si sedne do lože nahoře vpravo od jeviště. Zábradlí lože je ovinuto hvězdnou vlajkou. Představení začne, je veselé a přivádí na jiné myšlenky. Při druhém jednání, 20 minut po desáté, zazní výstřel. Ještě než se vyjasní, co se stalo, vyhoupne se přes prezidentskou loži muž. Chce se skočit na jeviště, ale ostrohou na botě se zachytí ohvězdnou hvězdnou vlajku a spadne s výkřikem před kulisy. Sem, kde teď stojím. Zlomil si nohu. Kdo si z obecenstva se pokouší vylézt na rampu jeviště, ale muž se vztyčí, napřáhne dýku, ku podivu ne revolver, a nikdo se k němu neodváží přiblížit. Po prázdném jevišti odkulhá bez překážky ven. Před východem pro herce stojí kůň, v jehož sedle uhání temnotou. Abraham Lincoln klesl skrvaven ženě do náručí. Má ránu v týle. Pachatel otevřel, tamhle vpravo nahoře, dveře lože a vystřelil z bezprostřední blízkosti. Zvednou prezidenta a chtějí jej donést do Bílého domu. Opona spadne. Zatknou muže na něhož je podezření, že držel koně. Rovněž několik lidí, kteří mají sedadla na galerii těsně u prezidentské lože jako sám pachatel. Na policii se jich ptají, kde bydlí, jaký je jejich původ a s kým se stýkají. Sotva, že vynesli prezidenta na nosítkách z divadla, ztratí vědomí. Lékaři prohlásí, že Lincoln nepřežije transport do Bílého domu. Proto jej dopraví do protějšího domu k paní Petersnové, kde jej uloží na postel začne pátrání. Stíháni jsou všichni, kteří jsou podezřelí ze sympatí k jižním státům. V tutéž hodinu, kdy byl spáchán atentát, byl učiněn pokus vraždy na státním tajemníku Sevardovi, který ležel nemocen. Zjistí se, kde pachatel atentátu na prezidenta bydlel. Sousedé ve světle chrampy poznali, že to byl cizí nájemník Mary Saratové. Je zatčena i s několika přáteli. Pachatel se jmenuje John Wilkes Boot. Je to herec. Jeho otec jenž prokázal, že se atentátu nezúčastnil, má křesní jméno Junius Brutus. Je to jméno, které bylo v dobách Velké revoluce velmi časté. Označovalo vraha tyranu. Celou noc stojí u Lincolnova lože lékaři. Ráno po sedmé zemře. Washingtonská posádka honí pachatele atentátu. Vypátrá se, že Bůd si dal obvázat zlámanou nohu u doktora Samuela Wooda a dal se převést člunem přes řeku Potoumak. Za čtyři dny vojsko obklíčí uprchlíků v úkryt v křoví. Střelil prý po vojínech, načež oni opětovali palbu. Když k němu dojdou, zjistí, že je smrtelně zraněn. Ještě vydechne, doneste můj poslední pozdrav matce. Co jsem učinil, učinil jsem pro vlast a myslím, že to byl dobrý čin. Kdyby ho vykonal o několik dní dříve, byl by asi rozhodl, že se válečné štěstí obrátí ve prospěch konfederovaných vojsk. Ale kdo ví, jestli mu na tom záleželo. Možná to byl jeden z těch, kteří věřili nenávistné válečné propagandě a nemohli se zpřátelit s tím, že včerejší úhlavní nepřítel je dnes prohlášen za spojence. 7. července 1865 jsou ve Washingtonu pověšeni čtyři bůtovi spoluviníci. Lékaře vůda odsoudí za poskytnutí pomoci k doživotnímu žaláři, převozník, který neměl ani potuchy, koho převáží, zemřel v žaláři. Andrew Johnson, který byl za Lincolna viceprezidentem, udělí Woodovi po čtyřech letech milost. Kolovali pověsti, že Johnson najal vraha, aby se stal spolkovým prezidentem. Proces, který byl později proti němu veden, se však atentátu netýkal. Byl souzen za prokázané podvody. Hvězdná vlajka, která se pokusila zachytit prchajícího pachatele a zranila ho, je uložena v úřadě jako trofej. V domě, kde Lincoln zemřel, je malé muzeum s vyobrazeními a výstřížky z novin o činu a o popravě pachatele. Tam, kde stálo prezidentovo smrtelné lože, jsou Lincolnovy portréty, posmrtné masky, pamětní mince a památky na dobu, kdy otroci nedostávali mzdu. Mrtvola Johna Wilkse Buta byla za několik let na přání jeho příbuzných exhumována a pohřbena v rodinné hrobce v Baltimoru. Zde kde výstřel skoncoval život divadla, není nic vidět. Vpravo nahoře byla lože, vlevo dole jeviště. Při první návštěvě Fordovy továrny padne nám nejdříve do očí, že téměř všichni dělníci mají oteklé tváře. Ptáme se, čím to je. Dostaneme odpověď, jo, on, Mr. Ford, je nekuřák. To znamená, že kuřáky netrpí. Ale ne, nemyslete, že jen při práci. Kdo stojí u běžícího pásu, nemá čas potáhnout si z cigarety. Ale je zakázáno kouřit i před nastoupením a po nastoupení do práce. Je to zakázáno v dílnách, kde nehrozí žádné nebezpečí ohně, a je to zakázáno i mimo pracovní místnosti, na ulicích, na náměstích a mezi továrními budovami, podél nichž projíždí kouřící železniční vozy. Nesmí se kouřit v autobusu, který veze cizince, toužící prohlédnout si podnik, nesmí se kouřit v kafetérii, kde obědvají inženýři a úředníci. Aby tedy zahnali chuť na cigaretu, která jim chybí, mají dělníci celý den v ústech žvíkací tabák. Proto si myslíme, že zaměstnanci mají oteklé tváře. Chvíle mi si odplivnou, lhostejno kam. V slévárně železa míří do vody obsahující sodu, která teče přes žhavé železo a stříká kamarádům do obličeje. Neboť Mr. Ford je nekuřák. Dodílen přijeli vozíky s potravinami. 15 centů stojí balíček se třemi obloženými houskami. Dvě jsou s masem, jedna s marmeládou. S kotle s polévkou vám za 15 centů naplní papírový pohár. Za v teplé kávy se musí zaplatit 10 centů, 5 centů však dostanete zpět, vrátíte-li láhev. Před vozíkem a před kotlem s polévkou stojí v dlouhých řadách dělníci. Trvá to asi 8 minut, než přijdete na řadu. Polední přestávka v dílnách o třech směnách je 15 minut, na ostatních pracovištích 20 minut. To znamená, že za sedm minut musíte sníst polévku v papírovém pohárku, obložené housky, kávu a po případě ještě jablko. Jíte ve stoje nebo skrčení na zemi, neboť lavice ani židle tu nejsou. Kantýny jsou pronajaty třem společnostem, které mají vymezeny rajony, nemusí se obávat konkurence a proto se o pohodlí svých hostů nestarají. Neboť Mr. Ford není jen nekuřák. Nýbrž není ani stálý zákazník potravinářských vozíků. Uprostřed sálu je estráda. Zvýšené pódium, kde si mohou dělníci pověsit šaty na ramínko. Chtějí-li si obléci pracovní oblek. Avšak dělají to jen málo kteří. Jdou raději domů v propocené košili a v propocených šatech. Bez kabátu chodí i v zimě, neboť odloží -li lepší kusy oděvu, aniž je zamknou, tak jim je ukradnou. U Forda není trojí směna tak, že se střídají skupiny dělníků. Nýbrž tady každý jednotlivec musí být v jinou hodinu a minutu na svém místě. Kdo tedy odchází z dílny, kde na tisíce lidí je zaměstnáno horečně svými hmaty, může nepozorovaně lecos vzít sebou. Záchodů je málo a je nutno stát ve frontě. Neboť Mr. Ford není jen nekuřák, ani není stálý zákazník potravinářských vozíků, nýbrž on ani neodkládá šaty a nepoužívá záchodů ve svých dílnách. Nový podnik Rudá továrna se tak jmenuje proto, že leží na River Rouge, Rudé řece. Původní továrna Highland Park se právě ruší a její místo se přenechává jinému průmyslovému podniku. Na tisíce zaměstnanců a dělníků se usídlilo v sousedství továrny. Nyní se jednoho rána probudí deset mil od ní. Deseti tisíce nemohou zaplatit činži v Detroitu a jezdí přes dvě hodiny do Rouge Plant, většinou ve stoje, neboť autobusy, elektriky a prámy jsou přeplněny. Dělníci bydlící mimo dopravní síť si obyčejně koupí nějaký starý auták a za měsíční poplatek se zastaví denně pro kolegy. To jsou ta dělnická auta, která vidíme parkovat před americkými továrnami a uvádějí se jako důkaz blahobytu. Mr. Henry Ford však není jen nekuřák, ale bydlí v Dearbornu. Ve Fordových závodech se nám nepodaří, abychom si to, co se nám ukáže, doplnili rozhovorem s dělníky. Za prvé, nemá nikdo čas, za druhé, nemá nikdo chuť spálit si jazyk. Je však vyloučeno seznámit se s někým v Detroitu nebo v okolí, aby nepřišla řeč na Forda. Každý u něho začínal nebo u něho pracuje. Země všech pánů jsou zastoupeny v zemi tohoto jediného pána. Je to průmyslová cizinecká legie. Lidé mluví o politice velmi málo protože nevědí, co je to za člověka, kterého tolik zajímá jejich vyprávění o továrně. Mluví velmi málo, přesto neslyšíte nic než nářky. Nejhorší je prý lay -off. Ano, to je opravdu nejhorší. Za chybu při práci, za nepatrný přestupek jste takzvaně vysazeni. Na den nebo i na déle, až do 14 dnů. O této výluce jednotlivců za trest nenajdete v knihách o Fordovi ani slova. Také v dílech trestního práva o tom nic není. U Ford Motor Company je však trestní zákoník zjednodušen. Kdo se dostane do nějakého sporu nebo se v pracovní době napije nebo dá mistrovi nějakou jinou záminku, je jednoduše lay-off. Co znamená pro dělníka u Forda 14 dní lay-off? Hlad. Hlad pro ženu a dítě, nedobrovolné povolování doma, výčitky. Mohl by sice hledat práci jinde, v Detroitu je dost automobilových továren. Chrysler Dutch, General Motors, Packard, Stadbacher. Nech však najde nové místo, uplyne čas výluky a on se může vrátit k Fordovi. Při opětovném přijetí se sníží jeho týdenní mzda na 25 dolarů, takže úžitek z toho má trestající. Často se však stane, jako například na jaře 1927, že z takzvaných technických důvodů jsou vysazeny desetitisíce zaměstnanců. Brzy jsou třeba přijati zpět, ovšem ne za mzdu, kterou si lety získali, nejbrž za pět dolarů denně. Dodejme, že Fordův pracovní týden má jen pět dní. Je nutno přiznat, že kvůli konkurenci nemůže už Mr. Ford hrabat peníze tak jako dříve. Vina je tím jeho tvrdohlavost. Tak jako mnoho podnikatelů, kteří uplatnili svůj nový vynález a zažili jeho konjunkturu, pokládal se za neomylného. Při jednom procesu, který vedl proti novinám Chicago Tribune, poněvadž mu vytýkali nevzdělanost, neobstál při nejjednodušší zkoušce inteligence. Žalované noviny pak uspořádali soutěž, která spočívala v tom, že osmileté školní děti měly zodpovědět otázky, které Ford nerozluštil. Své hlavě se držel automobilového modelu T, který už dávno byl překonán a dokonce se stal směšným. Místo, aby se svým obrovským aparátem získal do rukou veškerou produkci malých aut, blamoval se propagováním malých letadel, která se hromadně řítila. Nežli se odhodlal k výrobě osmiválcového Lincolnu, Konkurence ho několikrát předstihla. Teď spoří na mzdách. Přídeli dělník kůrazu je obvázán a musí se vrátit na pracovní místo. Máli zlomenou pravou ruku, přikáže se mu práce, k níž potřebuje pouze levou ruku. Stal se nyní jedním z mnoha podprůměrných. Ve Fordových závodech je prováděno celkem 7882 úkonů. Z tohoto počtu může být prováděno 3595 úkonů podprůměrnými, z toho 670 beznohými, 2637 jednonohými, 2 bezrukými, 715 jednorukými a 10 slepci. Kovodělníci pracují dokonce i v nemocnici. Černé voskované plátno, natažené přes postel, je jejich pracovním stolem, na němž nasazují pacienti šrouby na svorník. Zní to tak neuvěřitelně, že musíme citovat, co o zavedení práce v nemocnicích praví Henry Ford ve své knize Můj život a dílo. Dělníci v nemocnici byli těchto úkonů stejně schopni jako dělníci v továrně a vydělali si takto svou pravidelnou mzdu. Ano, jejich výkonnost byla o 20% vyšší než obyčejná tovární výkonnost. Nikdo nebyl ovšem k práci nucen, avšak všichni byli ochotni pracovat. Práce jim pomáhala zahnat dlouhý čas, spánek a chuť k jídlu byly lepší než předtím a pacienti se rychle zotavovali. Kdo není sto pracovat dále poté, co byl ošetřen, nedostane mzdu a také žádnou nemocenskou podporu. Jenom v případě trvalé, v továrně nabité invalidity je očkodněn podle zákona o očkodnění. V prvním poschodí budovy B se vyplácí mzda, Trvá to průměrně půl hodiny, než obdrží jednotlivec od výplatního mistra svůj sáček. Připočtěte to k několikahodinové jízdě z továrny do továrny a k osmihodinové pracovní době bez přestávky. Strojovny kolem nich švodí cizince září čistotou. Nikde na světě není asi vyleštěnější továrna na kovové zboží. Že Fordova elektrárna, sklárny, papírna a továrna na kožené výrobky jsou křišťálově jasné, nás ani tak neudivuje. Neboť počet lidí zde zaměstnaných je relativně nepatrný. Zametené ulice a náměstí mezi dílnami s mnoha komíny kontrastují příjemně s ostatním Detroitem. Dokonce i močály na továrním území mají upravené břehy. Také niklové lokomotivy Fordovy železnice, jezdící na trati Detroit, Toledo, Ironton, se lesknou jako zrcadlo. Pod běžícími soustruhy neleží v dílnách ani hromádka železných pělin. Nepřetržitě běžící pás v motorových dílnách se třpití jako alpský potok. Dělníci stojí těsně vedle sebe, takže musí po přejíždějící součástce vstáhnout ruku pod sousedovou paží. Začnou na ní pracovat těsně u obličeje levého souseda a těsně u obličeje pravého souseda práci dokončí. Jen vlásek nad jejich hlavami běží běžící pás. Na něm švisí na třpitivých řetízcích různé věci jako dárky na vánočním stromku. Každý má za úkol lapnout podaru pro něho určeném, jinak dar odjede. A to by bylo pěkné nadělení. Proč tu nemají nikde dost místa? Což jsme neviděli nesmírné volné plochy továrního území, což nejsou sály dost vysoké, aby běžící pás se svými ocelovými závěsy mohl běžet v méně nebezpečné blízkosti hlavy? Ale proč větší vzdálenost? Proč více místa? Vždyť větší vzdálenost je ztráta času. A čas je mzda. To je důvod, proč je zde tlačenice. To je důvod, proč tu nejsou ani lavice, ani stoly na poobědvání, proč tu nejsou komůrky, kde by se mohl člověk převléci a proč je tu málo záchodů a umýváren. To je důvod zákazu kouření. Ani vteřina se nestratí zemzdy. Celý den a celou noc běží pás, na nějž jsou vpletení lidé. Hmat po řetězu nasadí se šroubová matice, hmat po řetězu zasadí se šroub, Hmat pořetězu řetězu dvě rány kladivem, hmat pořetězu přiloží se autogenní vrtač, zasrší jiskry, hmat pořetězu upevní se olověná lamela, parafínová lepenka, násada, svazek svíček, klikový hřídel. Mezitím vždy hmat po řetězu, hmat pořetězu, řetězu, pohyb rukou a výsledek. Člověk a stroj stále stejně. Hotové motory rachotí na zkušebních místech. Poslední z běžících pásů už není potok nejbrž veletok. 268 metrů dlouhý s mnoha přítoky. Skádě s emailovým lakem se vynoří základní osa a jede sem. Na ní naskakují kola již z plášti, přesně se vyšvihnou blatníky, přijede podvozek, na rám se namontuje motor Připřáhnou se chladiče, lakírníci stříkají barvu a jako celek na celek se přiklopí karosérie s koženými sedadly a okenními tabulkami a svítilnami, jen ještě je nutno ji přišroubovat. Tempo práce určuje běžící pás, nikoli práce, která by řídila tempo pásu. Jen málo dělníků stojí ještě na břehu. Mnoho jich jede zkusem dál, sedí se na vozíčcích sotva 30 cm vysokých, jakých užívají beznozí žebráci. Po zemi se vláčí nohy dělníkovi, který se musí hnát za svým kusem, aby jej potepal a připiloval, za jízdy zpracoval. Víc a více se blíží souhrn součástek pojmu automobil. A náhle se vyšvihne muž na místo pro šoféra, zmáčkne houkačku, ozve se výkřik novorozeněte a po velmi nakloněném páse, který běží stále rychleji, se od pupeční šňůry odtrhne živoucí bytost a vběhne do sálu označeného velkým A. Osm inspektorů ohmatává a okukuje auto. Zkoušejí se kliky u dvířek, okna, chladič, kola. Denně zde přichází na svět 550 aut. Obchodníci a jejich zaměstnanci čekají s číslem auta v ruce, dají napumpovat benzín a jedou na novorozeném voze domů. V Dearbornu, rodišti a bydlišti Henry Forda, je letiště a továrna na letadla. Můžeme si prohlédnout hangár a dva jiné hangáry, které jsou ve skutečnosti dílnami. Proč nás sem bodí na prohlídku? Možná proto, že se tu vystavuje několik muzejních předmětů, mezi něž patří i aeroplán Pride of Detroit, který obletěl svět za 193 hodin. Je to kopie dvouplošníku, na němž roku 1909 přeletěl Blériot průplav La Manche. Cíl prohlídky se nám vyjasní, když nás průvodci začnou naléhavě vyzývat k tomu, abychom za 8 dolarů podnikli vyhlídkový let nad Detroitem. Vracíme se k Fordově továrně. Vpravo a vlevo u vchodu do Fordova obrovského komplexu je narovnán z každé strany železný kopec. Jsou to zbytky 400 válečných lodí, které dala americká admiralita Henrymu Fordovi k rozebrání. Části lodí se použijí k výrobě vanadiové ocely pro auta, zbytky k dopravě aut po River Rouge a Detroit River. Přejdeme-li tuto rezavě červenou hráz, je Fordovo mocenské území u konce. Můžeme si teď v autě nebo čekajíce na elektriku zapálit cigaretu a jet domů přes východní Detroit. Přes město, které vykazuje více zločinů než Chicago, více vražd, zabití a loupežných přepadení než kterékoliv jiné město zemské polokoule. Mr. Ford je však nekuřák. Thank okay.